Čau, ukážeme si jarní kolekci Treasureu, respektive není to úplně kolekce, kterou bychom objednali, jsou to, jak my pracujeme s Treasurem, je to, že dobíráme ze skladových zásob, to znamená, že já nevím přesně, z jakých kolekcí to je, ale mám tady nějaké aktuální věci, to vím, protože mám třeba aktuální Treasure magazín a některé Megany jsou taky aktuální a šotovky taky maximálně nějaký měsíc. Ale to třeba, co mám na hlavě, tak je restock. To se dobře prodávalo, nebo dobře, musím mít tři, ale na můj vkus. Teda na můj vkus. Mě tato čepice baví, ale jsem si jistý, že mnoho lidí ne, ale přesto jsem ji objednal a nějak se prodal. Pak je tady tahleta, to je restock nebo ne? Jo. Má dvě řady dírek na snapu, celá krutý. Je tady 2D výšivka a nějaký kontrastní šití. Já to nemám moc rád, ale vypadá to cool. Mám ukážu zbytek šiltovek a potom tam nějaké oblečení. A pak je tady takovýhle beigeovej nebo pískovej dead cap. Vlastně s takovým hodně odfláknutým vyšitým logem Treasure nebo nápisem a panáčkem. Vypadá tak, kdyby to malovalo 4letý dítě. To mě hodně baví. Jinak je to klasická dead cap, na který není moc co ukazovat. Je docela v pohodě hluboký, takže nositelný je. Jo, tady to, co mám na hlavě, tak to je takový dead cap, ale se snapbackem, což je docela dobrý. A ty proužky jsou na tom natisklý. Potom v podobném kontrastním nebo úplně na stejné siluetě jako ta první kšotovka je ještě tam na ten Treasure magazine logo. Zase vzadu je snapback. Takže to je skoro to samý. Potom je tady zase magazine logo na Unstructured A-frameu se snapbackem v vnitřním tady ta síťka. To mě hodně baví. Potom je tady po dlouhé době pětipanelka, to nějak v Treasureu a tomu skateování patří, takže proč ne. Je z hodně lehou linkýho ripstop nylonu, myslím, že bude v pohodě vzít i někam k vodě. Samozřejmě bych dal pozor na kšrot, protože nikdy nevíš, co je v něm přesně za materiál. I když tam bývá nejčastěji plast a nic se tomu nestane. A potom je tady zajímavá trackerka černá se zelenou výšivkou s tím kozlem. Není to až nebije to moc do očí. A zase dvě řady snapu. A to jsem ještě bílý na modrém, to už je trošku líp vidět. Zase dvě řady snapu. No a protože tuhle tu kolekci jsem objednal u Američanů někdy v lednu, tak jsem si dovolil objednat i dva kulichy, které jsou teďka úplně k ničemu. Ale zase proč ne, teďka před pár hodinama někdo přišel pro kulich tady k nám do kanceláře, i když už máme kulichy všechny schovaný a uskladněný na zimu. Tohle to je takový s volným stahováním, ale zase je dvojtej, takže bude teplej. Velký logo. Tam je vlastně taky dvojtej, ale trošku menší. Je tak o centimetr tady menší. Do každé objednávky máme samolepku, myslím v nějakých třech barvách. Takováhle menší. A potom na shopu můžete koupit tuhle samolepku, ta je mnohem větší. A rozhodli jsme se prodávat po jednom, protože prostě stály hodně peněz a stojí 31 korun. Kdybychom prodávali balíček po všech třech, tak by to stalo kolem stovky. To mi přišlo hodně. Samozřejmě tady březnový číslo Treasure magazínu. Nevím přesně, kolik jich máme, podle mě tak 6. Takže novinky. No a potom je tady tahleta obrovská bichle, Treasure Maximum Red. Vlastně je to taková fotokniha, kde najdete ohromné množství ikonických obálek Treasureu za poslední roky. A vždycky tam je napsaný, kdo tam je fotil na té obálce, kdo to fotil, a tak je tam pár nějakých článků nebo rozhovorů. Já to ještě přesně neprolistoval, ale měly by tam být nějaký backstories, nějaký background věci prostě. Je to moc pěkný papír z té knížky, jako je moc pěkný efekt, není to rozhodně žádný kus papíru, je to prostě slušná knížka. Tak a pak tady mám Megany.
musím se tam takhle sedět, protože na těch mikinách není moc se ukazovat. Je to prostě takový klasický thrasherovský merch. Žádný moc vychytávky. Je tady Flame logo na zelené mikině s kapucí. Tady je zase na mikině s kapucí takovýhle svícen. Kde ty plamínky dělají to logo Thrasher. A pak je tady tahle klasika magazín logo. Taky s kapucí. To je asi všechno, že? Jo. Tahle ta kolekce je celá dostupná už na snapback.cz, jinak se nemáš na 6. Video točíme trošku se zpožděním, takže je možný, že něco bude už i prodaný. Tak, čau.